Jakže? Zasnoubení primadony Salsi Verde s maestrem Contekantem? Jakže? Pěvkyně končí svou uměleckou dráhu? Jakže? Příští týden se loučí s veřejností v úloze kněžny Karoly, a to po boku svého snoubence. Musím vás ovšem upozornit, pane, že v oboru caskavin jsem vynalézal pouze 2krát. Nesmíte mě zklamat, profesore. Kdo vás vysvobodil z kopky blázince, do které jste byl uvržen pletichami vědecko-technických kontrarevolucionářů? Ty, kvákale, nikdy mě ji neuloupíš. Mé srdce svírá, neblahá tucha. Nikdy! Božský Beethoven beranidlem? Ne! Je to démon. Tak, a jsme v Ano, v perdeli. Přesně tak, milí příteli. Teleka? Co pa to je? Tajemný hlas, který radí nám, umělcům. Teď už s ní můžu jedině leštit příbory. Cynická obludo! Hrabě Felix Teleke hodlá dnes přenocovat v tvém hostinci. Hrabě? Tajtrlík. Slečna nemluví horalským nářečím? Je študovaná. Ale tatíčku, mluvíš, jako kdyby klášterní vzdělávací ústav pro výchovu křesťanských panen v Salašárech byl nějakou univerzitou. Tentokrát se určitě strefím. Komnata. Já mám povčíru v palici jak vymetýno. Ani nevím, jak jsem pád do kanafásu. WC. Co je to? Rej blažených z Orfea a Euridiky. Tohle? Vědecko-technický revolucionář. Je to šílenec? Nicméně génius. Ohřejte mi párek. K službám. Stop! Další!